Nad rozlehlými pláněmi Národního parku Namre Phuvango pomalu vychází slunce. Jako každé ráno můžeme pozorovat i skupinu zvířat, která se vydává skrýt do stínu prastarého stromu Connectoru Piarus. Co se tam odehrává? Pod jeho větve vede jen jediná cesta a tu bedlivě střeží samička druhu Ophiuchus managerus. Zde však již vidíme smečku od Connectoru Piarus při ranním plánování a soubojích. Nejstarší samci se snaží získat informace o stavech kořisti a loveckých plánech ostatních členů smečky. Ti používají na poměry zvířecí říše sofistikovaných nástrojů zaznamenávání času a odvedené práce, které drápy a často na poslední chvíli ryjí do kůry a ukládají do kořenového systému domovského stromu. Jeden ze samců se zatím snaží vábit zvukovými signály samičku spřáteleného druhu žurnalisty lifestyleového. Jak vidno, námluvy se daří a je pravděpodobné, že brzy se savanou bude šířit nová zpráva ze zvířecí společnosti. Pozor, zdá se, že se schyluje k boji o teritorium. Vůdcové smečky svolávají nejsilnější jedince a vyrážejí. Největší bitvy se obvykle vedou o území s hojným výskytem velkých exemplářů klientů, živočichů, na jejich lovu je nejen smečka spod Connectoru Piarus existenciálně závislá. Nejstaršímu samci se po boji něco nezdá. A oprávněně. Chvíle bezstarostného oddychu jsou důležité, v nevhodnou chvíli však mohou vystavit teritorium potenciálnímu útoku konkurence. Je proto třeba zjednat ve smečce pořádek. V savaně končí nejen den, ale pomalu i rok 2012. Smečka od Connectoru Piarus se chystá zpět na svá noční stanoviště v norách. Nebo ještě ne? Zvířata zřejmě zaznamenala přítomnost kameramana. Není čas na hrdinství, ale s nadhledem někdy věci vidíme úplně jinak. Tak i vám vše nejlepší do nového roku 2013.